Nám bylo jasný, že tedy šťastný léta cestování po Evropě jsou nenávratně pryč. Vraceli jsme se po většině ze zahraničí takhle. Sdíleli jsme podobné osudy, cestovali jsme po světě. A stavba Ještěcké věže, to byl jak maják na obloze. To bylo něco skoro mimozemského, že to zářilo tedy emotivně do dálky a v tom smráklém Československu nebyla žádná jiná taková srovnatelná výzva a příležitost. Takže my jsme to měli jasný, tady v Liberci se něco dělo, musíme nutně do Liberce. Táta se narodil v Praze, v Michli, no a protože byl v ročník 24, tak s kamarádem Frantou Staričkem je poslali do Reichu dělat ve fabrice, jak on sám říkal, vrtat tam díry. Nakonec se vrátil s americkou armádou do Plzně, že, do Rokycan, tam sednul na vlak a ozbrojený a jeli do Prahy v 45. na pražské povstání. A jak říkal táta, vystřelil jsem jenom jednou a rozbil jsem hned střechu továrně Valdés. Tak jsem toho nechal, protože mi to bylo líto. Po válce dostudoval vysokou školu v Praze, architekturu inženýrskou. Dostal umístěnku v Liberci stavoprojektu a my jsme se přestěhovali do bytu v Proseči nad Nisou, kde ten byt byl od stavoprojektu zajištěný. A to bylo strašně fajn. My jsme chodili rybařit, táta mi učil chytat ryb, struhy do ruky a raky. To, takže táta miloval ryby a to byl jeho jediný odpočinek. V ateliérech se pracovalo tak, že byl šéf ateliéru a pak byly takzvané skupiny. A tohle u Hubáčka nebylo. U Hubáčka nebyly žádné skupiny. Když se začínalo, tak se pracovalo ještě v sobotu, tak většinou v sobotu se sešel celý ateliér. Architekt Hubáček seznámil všechny zaměstnance, jaká přišla zakázka, bavili jsme se o tom, kdo má tu zakázku jak rozpracovanou, koho potřebuje. Prostě bylo to všechno, řekl bych, jako jednotný a kolektivní. Nebyli jsme žádnými rivali, prostě jsme si pomáhali navzájem a byli jsme bezvadná parta. Ještě bych dodal, že jsme měli nesmírnou výhodu, že mezi námi nebyl žádný komunista. To samozřejmě z dnešního pohledu je trošku jako kusmání, ale v té době to bylo prostě nesmírně noblesní, protože my jsme si mohli navzájem říkat, co jsme si mysleli, nemuseli jsme nic zatajovat. Ten architekt Hubáček dokázal vytvořit něco, co jako široko daleko nebylo. Tenhle ten barák rodinný, který je v Lidových sadech, byl vlastně je výpovědí doby ze 60. let, kde byl vystavován jako na libereckých výstavních trzích. Zadání bylo postavit rodinný dům za cenu bytu v paneláku. Potom tam nikdo nechtěl v tom bydlet, že se báli, tak nakonec tam přestěhovali tátu. A táta hlavně pracoval po nocích pořád doma, protože on se převážně věnoval různým žákům, architektům a všechny ty práce dodělával doma. Třeba celý Ještěc se maloval na prkně v našem pokojíčku nebo v tom a byli jsme u toho, když to celý všechno maloval.
Všichni byli opravdu překvapeni tím návrhem, protože to byl opravdu jednoznačný. To byla zakázka, která si vyžadovala velké množství dodavatelů, a to jste všechno musel v obě ty dodavatele sehnat. Tak to bylo velice namáhavé, takže Hubáček se vzdal vedení ateliéru. V té době byl primátorem města pan Moulis, takže ten uvolnil na radnici dvě místnosti. Na Hubáček se tam společně se stavařema, s panem Bůžkem a Patrmanem se přestěhovali. Nás prostě opustil. V té chvíli jsme trošku hubovali na Hubáčka, ale opravdu udělal to, co bylo správné. Pak jsme se nějak sešli, no a Hubáček navrh, že bychom se mohli dát nějak dohromady. My jsme založili s Otíkem Binarem a s Karlem Hubáčkem náš vlastní ateliér, kterýmu se dodnes říká SIAL, Sdružení inženýrů architektů v Liberci. Bylo nás jenom několik ovšem nebylo místo. Chvilku jsme byli někde až v posledním patře v Dunaji, pak na Rybníčku. No a nakonec ale tam na Rybníčku se nějak uvolnil nějaký barák, takže jsme se do toho tam u Nisi, u mostu, jsme se nastěhovali. Tam jsme tedy začali dělat to, co jsme si vymysleli, že mají architekti dělat. Měli jsme dostatek práce. A co mi utkvělo v paměti, že jsme šli do kuchyňky nějak, že se uvaří káva nebo tak něco, a já jsem si všimla, že v kuchyňce tam stojí konvice na čaj a u té konvice je na zdi cedule: nestavte konvici Hubáčkem ke zdi. Prostě v tom SIALu byla taková bezvadná atmosféra, kamarádská. Byl to konec 60. let, prostě doba plná optimismu, jo. Samozřejmě nahoře, na tom kopci už byl ten dřík, ano. To bylo lešeně vytažený ten dřík. No a to Hubáček měl strach, protože samozřejmě oni stříleli po všem možným, co jim bylo podezřelý, že jo. Takže že mohli mít podezření, že teda nahoře je nějaká raketová základna. Hubáček opravdu měl strach, aby mu to nerozstříleli, no. Ze začátku všichni protestovali, že jo, proti vpádu ve stavoprojektu. Jenomže když se to potom znormalizovali, tak všichni na to zapomněli. A najednou jsme my byli těmi nejhoršími, že jo. Tak na tom byl nejhůř Hubáček, protože Hubáček byl šéfem ateliéru. Estebáci stáli před barákem, neustále tam měli službu, zapisovali pitomosti, syn přišel ze školy domů, pracoval na zahradě, otec přišel domů, šel s maminkou na procházku. Prostě naprostý bláboli. Děda si nestěžoval. On byl díky tomu, že podepsal 2000 slov po vpádu ruských vojsk, tak byl na indexu. Pokud jde o Peretovu cenu, je jediný v Česku, který ji dostal. Velice si toho vážil. To, že proto nemohl jet, on říkal, protože mu odkládali furt vízum a dali mu ho poslední den, tak to tam samozřejmě nemohl stihnout. Takže si to osobně převzít nemohl.
ty estébáci dělali takovýhle schválnosti. Ohromný problém měl táta s Ještědem, protože prostě to nešlo nějak dodělat. To byla taková, nebylo to jako 50. a 60. leta, ale byla to strašlivá doba, ty normalizace. A takže psal na všechny možné strany, psal Husákovi, psal Šupkovi. Jediné, co zabralo, že napsal přímo Ludvíkovi Svobodovi a pak se to teprve pohlo a znovu se mohl začít dodělávat ještě. Když se měl ten hotel ještě otevřít, tak někdo volal a Hubáčka a mě jako zvali. Jsme se s Hubáčkem domluvili, vyšli jsme po schodišti nahoru, ale hned jsme si sedli, tam je takový to vlnitý zrcadlo, tak jsme si sedli k tomu zrcadlu, jako nenápadně, nejdřív měl proslov ředitel, děkoval pan ministr, samozřejmě všimli jsme si, že ředitel ukázal na Hubáčka panu ministrovi, kdo tam teda sedí, ale nikdo nepadlo slovo Hubáček, opravdu. Jak když tam architekt Hubáček, autor objektu není. Takže když se vyskytla taková chvilka nenápadná, tak jsme barák opustili. Bylo konstatováno, že už další samostatná existence Sialu není možná a oni nás zpátky zase zařadili do stavu projektu. Naštěstí teda nás nechali pohromadě jako jeden ateliér. V té době, během těch 3 let, se mně podařilo zrealizovat takovou starší myšlenku a založili jsme u toho Sialu takzvanou školku. Byl to určitý způsob postgraduálního studia absolventů při konkrétní práci. Školka vlastně vznikla tak, že ten objekt Ještědů jako vzbudil pozornost i posluchačům pražských vysokých škol architektury. Takže začali se sjíždět do Liberce, no a ptali se Hubáčka, jestli můžou teda, že jo, aspoň na praxi, ale Hubáček řekl, že ano. Nás tam nastoupilo podobně starých, tedy mladých, tenkrát asi 10. Sial pro nás přestavil hospodu na Jedlové, se jmenovala v Radčicích, tady na kraji Liberce. Byla to taková bývalá výletní hospoda, která měla výčep, sál a s jevištěm pro nějaké tancovačky. Původně v té době, kdy my jsme tam přišli, už dávno takhle nefungovala. Tam se vystavily takové koje, buňky, ve kterých se dalo spát. Každý měl vlastní koji, dole měl rýsovací prkno a nad tím měl palandu, na který spal na nějakých madracích. Byla tam kuchyně s úžasnou klenutou jídelnou, bývalý výčep. Pochopitelně koupelna, dílna, tam byla fotokomora zařízená. Tohle všechno jsme tam měli k dispozici. A ten obrovský sál sloužil zejména společenskému životu. Zvali jsme si tam kamarády, kteří oceňovali právě to, že to je mimo dohled všech a že to je takové místo, kde jak si je možný se svobodně potkávat a vesele bavit. To je vlastně 3. škola. A musím říct, jediná, která byla doopravdy, kde jsem měl totální konkurenci na všech stranách a bylo to pro získání představy, co reálná architektura, projektování a práce na projektech je, to jediný bezvadný, co jsem v téhle zemi
dostal. Je to zásluha Hubáčka a Masáka. Masákovi šikovnosti a Hubáčkovi velkorysosti. Študáci dostali dobré zakázky, což se taky v jiných ateliérech nekonalo, protože většinou ty architekti, kteří nastoupili, většinou dělali takový asistenty nebo pomocníky těch zkušených architektů. Tady to fungovalo tak, že Hubáček jim prostě rovnou dal zakázku a to mnohdy takovou, že jsem záviděl. My jsme neměli pevnou pracovní dobu. My jsme měli úkoly, které jsme měli udělat a jestli je děláme na Jedlový nebo jinde nebo v Praze, to už bylo jedno. A Hubáček si nás takhle pěstoval. Občas se zjevil, když pochopil, že se příliš flákáme, tak nás všechny sjel plamenným způsobem, nevybíravě. My jsme schlípli, stáhli ocas a chvíli zase pracovali, tedy chvíli ne, my jsme pracovali v celku dost. Pochopitelně náš styl života se zcela míjel se stylem života těch lidí v okolí. Okna zářily a Black Sabbath a Rolling Stones zněli naplno do širokého okolí. Jak si jel, tak Školka jsou dneska v podstatě legendou československé architektury, teda že říká se, že vlastně centrem poválečné architektury nebyla ani Praha, ani Brno, ale Liberec. Klukům ze Školky je dneska 75, že 7 z nás jsou profesoři architektury, 3 byli děkani, no, mnozí pracovali v zahraničí, a to u světových hvězd, jako je Mayer, nebo Kleihus, nebo Zeidler, nebo Bakema, a to jako velmi úspěšně. Tak to jenom chci říct, že prostě tato parta se povedla. Z těch mladých architektů jich tady mnoho nezůstalo. Jeli do zahraničí na rekreaci, nebo prostě měli teda to povolení, že jo, to bylo složitý, vyjet ven. No ale byli rozhodnutí, že tam zůstanou. No takže šli za Hubáčkem se s ním rozloučit. Hubáček jim popřál úspěch v zahraničí, byl garantem a musel řediteli stavoprojektu zaručit, že se ti kolegové vrátí. No. Tak i to vlastně charakterizuje povahu toho Hubáčka, že to byl prostě člověk opravdu bezvadný. Hubáček byl člověk, který se staral o lidi kolem sebe. A to jsme na něm všichni milovali. A myslím si, že to byla vlastně jeho, řekl bych, možná ještě větší zásluha než jeho architektonický díla nebo kvality. My jsme ho milovali všichni a respektovali zejména jako úžasného člověka.